Takže dobrý den. Tématem dnešního výkladu je součástka, která se jmenuje transistor. Tranzistory dělíme na takzvané bipolární a unipolární. Nejdříve se budeme zabývat těmi bipolární. V bipolárních transistorech se o vedení proudu dělí elektrony a díry. V unipolárním transistoru podle typu vede proud buď jenom elektrony nebo jenom díry. Takže začneme bipolárním tranzistorem. Schematická značka bipolárního tranzistoru vypadá následovně, nebo ještě její druhá varianta, kde ta šipka je opačně. Elektrody se nazývají v obou případech stejně. Tohle je takzvaná báze. Toto je kolektor, co je jako anglického kolektor. A toto je emitor. Tedy báze, kolektor, emitor. Tyto dva transistory se liší svojí strukturou, takže mají přesně opačné pořadí vrstev polovodičů typu N a P. Ten první transistor se nazývá NPN, protože to je přesně pořadí vrstev, které tam je, takže vnitřní struktura toho transistoru vypadá následovně. Je tam vrstva polovodiče typu N, pak je vrstva P a pak následuje vrstva N, tím, že toto je báze, kolektor a emitor. U, u tranzistoru typu PNP se tomu má přesně naopak. Tedy vrstvy jsou v pořadí PNP. Kolektor, báze, emitor. Tak, já budu dál většinu výkladu věnovat tranzistoru typu NPN, protože u toho tranzistoru PNP je to chování naprosto shodné akorát si pojem elektrony musíte zaměnit za pojem díry a naopak a v případě pak obvodářského musíte otočit polaritu zdrojů a všechny šipky napětí a proudů se otočí. Všechno ostatní v tom chování těchto dvou typů transistorů je zcela shodné. A my se nejdříve podíváme na dvoupolové zapojení transistorů, tedy kdy jednu z těch elektrod prostě nikam nepřipojíme. A tady vidíme, že pokud připojíme bázi a emitor, tak mezi bází a emitor je jeden PN přechod ve směru P na bázi a N na emitoru. Tedy jako bychom měli diodu. Tedy chování transistoru zapojeného pouze dvěmi póly bází a emitorem je shodné s diodou. Když se podíváme na obdobné zapojení, kdy zapojíme pouze bázi a kolektor, tak mezi bází a kolektorem je opět jeden PN přechod ve směru P na bázi, N na kolektoru. A jsme tam, kde jsme byli. Chování dvoupolové zapojení tohoto transistoru báze-kolektor rovná se zapojení jedné diody. Nic víc v tom nehledejme. Pokud bychom transistor zapojili tak, že bychom zapojili kolektor a emitor a bázi nechali nepřipojenou, no tak tady máme N, pak je P a pak je N. To znamená, jako kdybychom zapojili takhle dvě diody do série, ale proti sobě. Také se tomu zapojení říká antisériové. V takovém případě vidíme, že jedna dioda by sice chtěla tím směrem vést, ale druhá dioda tomu brání. Takže toto zapojení ani jedním směrem nevede. No a nyní už se podíváme na to, v čem je transistor důležitý. To znamená, pokud zapojíme všechny tři póly, tak tady máme vrstvu N, vrstvu P, vrstvu N. Toto je kolektor, báze a emitor. Všimněte si, že tu vrstvu báze jsem nakreslil relativně tenkou. Že ona fyzicky opravdu musí být tenká. Co se tam bude dít? Tak pokud bych rozpojil obvod tady v tom místě, tak získám zapojení z předchozí obrázku, kdy báze je nezapojená. Polarita je taková, že tady je plus, tady je minus od zdroje. Tím pádem tento PN přechod je sice polarizován propustně z P do N, ale tomu není nic platné, protože přechod mezi kolektorem a bází je polarizován závěrně. A závěrně polarizovaný PN přechod obsahuje takzvanou vyprázdněnou oblast. To znamená oblast, ve které nejsou nosiče náboje. A tím pádem nevede. Takže tohle to celé nevede. Podmínkou správného zapojení většiny případů s tranzistorem právě je, aby v klidovém stavu bez proudu báze byl kolektorový přechod vyprázněný, závěrně polarizovaný. A teď připojíme nějaký proud báze. Tak. A tady nám poteče proud IB. Tady máme PM přechod, který se chová jako dioda, takže proud IB by tekl takto. Já ale abych to vysvětlil, tak teď budu mluvit chvilku nikoliv o proudu, ale o elektronech, protože asi víte ze základů, že směr kladného proudu je opačný než skutečný pohyb skutečných částic elektronů. Proč tomu tak je? Proč to vůbec takhle vědci kdy si vymysleli nesmyslně? No protože v době, kdy definovali směr kladného proudu, tak ještě nebyla známa částice elektron. Takže teprve potom zjistili, že vlastně se elektrony ve skutečnosti pohybují opačně, než byl jejich předpoklad. Takže já tadyhle namaluju, že tímto směrem se pohybují elektrony, tedy tady mám namalován elektron, o velikosti proudu minus IB. Ty tečou sem, Budu tam vždycky domalovávat elektron. A teď se pohybují tady v tom prostoru. Kam by chtěli? No ty elektrony by chtěli plynout do báze. Takhle jich tady bude nějaké množství se pohybovat. První dojem říká, že potečou jenom tudy. Jenomže tady máme kladné napětí na kolektoru, které působí přes tu vyprázněnou oblast elektrickým polem. To znamená, že ty elektrony k sobě přitahuje směrem nahoru, dodává jim kinetickou energii. A teďko to řeknu velmi nevědecky a záměrně tak, aby se to dalo dobře zapamatovat, protože ty kvantové jevy jsou tam značně komplikované a nechci se s nimi zabývat. Tady ty elektrony, některé zvládnou uhnout do báze. Ale většina z nich, a berte tento termín v uvozovkách, v podstatě tím, že jsou urychleny elektrickým polem od kolektoru, přitahovány tím kladným napětím, tak oni sice míří do báze, ale jakoby se trvačností nestihnou uhnout a proletnou až sem. A co to znamená? No, znamená to, že ta vyprázdněná oblast začne obsahovat elektrony. A tudíž už není vyprázdněná. Takže tady může začít protékat kolektorový prout IC. Protože jaksi příčinou vodivosti nebo nevodivosti je přítomnost nebo nepřítomnost volného náboje. A v té původně vyprázdněné oblasti už teď najednou náboj je, protože se nám tam dostal. Proto také ta váze musí být tenká. Čím je ta váze tenčí, tím více elektronů v úvozovkách nestihne uhnout do té váze a doletí až do, toho, do té kolektorové oblasti. No a protože těch elektronů, které prolétnou skrz, je mnohem více než těch, které přijdou do báze, tak z toho vyplývá to, že proud kolektoru IC je mnohem větší než IB, ale bude na něm závislý. Já totiž, když do toho obvodu pustím malý proud IB, tak v této oblasti bude relativně málo těch pohybujících se elektronů. Z nich nějaké procento uhne do báze. Ale ty, které projdou až ke kolektoru, těch pořád bude třeba jenom stokrát víc. Když tam pak pustím větší proud IB, tak tady budu mít mnohem větší množství elektronů. Takže zase nějaké třeba jedno procento uhne do báze a stokrát více jich proletne do kolektoru. Z toho vyplývá, že tyto dva proudy jsou na sobě závislé a že malým proudem báze můžeme ovládat velký proud kolektoru. Kolikrát je větší, to je otázka konstrukce toho tranzistoru. Ty hodnoty, za chvilku se k ním dostaneme číselně. V podstatě hrozně by se nám líbilo, kdyby to byl lineární koeficient, kdyby IC se rovnalo nějaká konstanta krát IV a ta konstanta byla daná výrobcem tranzistoru a byla u tohohle typu přesně 100. To by bylo nádherný, ale ono tomu tak není. Já to tady přesto napíšu, IC rovná se. H2.1 krát IV. Někdo, kdo tomu rozumí, by mě teď mohl napadnout, že bych správně měl napsat H2.1E. Já nějak si mrzí i to, že tam musím psát to H2.1, protože to je nějaký hybridní parametr, hybridní parametr dvojbranový a k tomu se v tom výkladu v podstatě vůbec nedostaneme, takže na to zapomeňte a řekněme, že H2.1 považujte za nějakou konstantu. V některé literatuře se také můžeme setkat, že H2.1 je nahrazeno písmenem beta. Zase, kdybychom šli do hloubky, tak beta a H2.1 jsou dva odlišné parametry, ale jsou si tak podobné, že se to v literatuře různým způsobem míchá. Já budu nadále používat syntaxi H2.1. Tak. Takže tady vidíme, že proud kolektoru je násobně větší než proud báze. Jak je velký ten činitel H2.1? Ještě si ho můžeme pojmenovat. Co vlastně tady provádíme? My malým proudem ovládáme proud větší. Tedy malý proud je takzvaně zesílen. Takže H2.1 je zesilovací činitel transistoru. Pokud bych měl být přesný, tak je to proudový zesilovací činitel. Protože H2.1 se rovná, když to podělíme proudem IB, tak je to IC lomeno IB, tedy jednotky jsou ampér lomeno ampér, tím pádem je to bezrozměrné. Je to bezrozměrný činitel. On ve skutečnosti není konstantní, pardon, závisí na tom, jak velký proud tím transistorem teče, jaká je teplota a celá řada dalších věcí. Ale my ho zase pro zjednodušení v určité oblasti, v které s tím budeme pracovat, budeme považovat za konstantu. A tak s ním budeme zacházet. Ta hodnota se pohybuje u velkých transistorů pro velké proudy, třeba velké jednotky, desítky i stovky ampér. U těchto tranzistorů se hodnota toho činitele pohybuje v jednotkách až po malý desítky, 8 až 20, 30. Pro tranzistory na menší proudy v řádech mnoho set miliamper až malé jednotky ampér se může pohybovat v řádech tak od 30, 40 až po nějakých 120, řekněme. Naopak u malých tranzistorů, tedy z proudy v desítkách a stovkách miliampér, ten činitel běžně bývá mezi 100 a 500 a dokážeme udělat i tranzistor, kde se pohybuje kousek pod tisícem, ale nebývá to běžné. Nejběžnější hodnotou těch zesilovacích činitelů jsou hodnoty od 150 do 300. Tak, to máme zesilovací činitel. Čili takto se chová tranzistor. A v dalším díle se podíváme. Ne, tady udělám střih. Ale u malých tranzistorů, v řádech na proudy desítek až stovek miliampér, se hodnota toho činitele pohybuje v řádu. Stovek od 150, typicky od 150 do 500, umíme udělat až po nějakých 900-950. Ale nejběžnější hodnoty se motají plus-minus okolo 200. Jak budou vypadat voltampérové charakteristiky tohoto zapojení? Tak já bych mohl nakreslit ty voltampérové charakteristiky zvlášť, protože mám vlastně dva obvody. Já to, co tady bylo předtím, už překreslím se schematickou značkou. Takže mám jeden obvod, je obvod zdroje U1. Přes bázi a emitor. A druhý obvod je obvod se zdrojem U2 přes kolektor a emitor. Tady bude odpor RC, RB. Nás budou zajímat napětí UBE. Ty napětí se udávají vždycky těmi dvěmi písmeny, mezi kterými napětí měřím. Takže mezi kolektorem a emitorem je napětí UCE. Proudy se udávají jedním písmenem a to písmenem elektrody, do které ten proud míří, tedy IB a IC. No, a já bych mohl kreslit zvlášť voltampérovou charakteristiku tohoto, této části transistoru a této části. Ještě bych musel namalovat charakteristiku převodu proudu mezi IB a IC a ono se to dělá následovně. Já si namaluju velikou charakteristiku, ale není to, nejsou to čtyři kvadranty jednoho grafu. Jsou to čtyři grafy, které jsou na sebe nalepeny takhle pootočené po 90 stupních. Já si teď odstrčím tu tabuli, tak abych viděl sem, abyste viděli celý ten graf a tam k tomu se budu chvílema vracet. Tady máme napětí UCE a tady je prout IC. To znamená, je to záležitost tohoto obvodu. Tady máme napětí... UBE a prout IB. Což je záležitost tady toho obvodu. A teď se podíváme sem. Tady je závislost IC na IB, čili tohle nám nějakým způsobem bude popisovat ten zesilovací činitel. No a já začnu tady dole. Závislost IB na UBE je v podstatě voltampérová charakteristika PM přechodu v bázi, tedy voltampérová charakteristika diody. Když si představíme takto voltampérovou charakteristiku diody, to nemám hezky, ale takhle, tak vidíme, že nejdřív míří podle osy U a pak se pruce u napětí vohne a míří téměř rovnoběžně s proudem. No tak to uděláme tady. Vyrazíme podle Osi UB, a pak se otočíme sem směrem s proudem. A máme takzvanou vstupní charakteristiku. S tím, že tady někde bude zhruba napětí těch 0,6 až 0,7 voltu tedy prahové napětí PM přechodu. Při malých proudech bází transistoru to se to spíše kloní k 0,6. Tak. Výstupní charakteristika transistoru. Ta vypadá tak, že při rostoucím napětí tam nejdříve teče proud relativně strmně a pak se ten proud ustálí na nějaké hodnotě. No, ale tohle by nebylo všechno, protože jsou tady více grafů a ten proud báze v podstatě my můžeme měnit. Já se vrátím zase k tomuhle obrázku. Podíváme se na tento obvod. Já ten obvod třeba vyzelením, nebo jeho část. A co tvoří tohleto zelené? No, to je reální zdroj napětí, Složený z ideálního zdroje U1 a vnitřního odporu RB, dalo by se to tak popsat. Víme, že reální zdroj napětí má jako charakteristiku zatěžovací přímku, která má napětí na prázdno tady, takže tady bude U1. A tady dle někde má zkratový prout, který bude u 1 lomeno RB. A přímka, která tyto dva body spojuje, je zatěžovací přímka toho zeleného zdroje. Vzpomeňme si na řešení nelineárních obvodů. Tam, kde, se nám, tam, kde máme připojené na reální zdroj napětí nelineární prvek, v tomto případě PM přechod, tak na jejich průsečíku. Tady je takzvaný pracovní bod a my si ho můžeme přenést do, prostřední, do druhého kvadrantu, nebo neměl bych tomu říkat druhý kvadrant, protože všechno jsou to první kvadranty, ale každý od něčeho jiného. A tady je právě závislost přes H2.1. Pokud pomineme to, že H2.1 není li úplně lineární, protože ono to tomu trošku je přibližné, tak můžeme prohlásit, že ono tady na počátku je trošku křivý a pak je nějakou dobu více téměř rovný. A pak nám někde uhne, ale já si to tady musím připravit tak, aby mi to vyšlo. Tak. Takže je to nějak takhle, to už je moc křivý. Nějak takhle. A ono to tady pak někam zahne. Čili toto prohlásíme teď zcela na bubřele za přímku. A přímka má rovnici Y rovná se K krát X, v našem případě Y rovná se K krát X nahradíme skutečnými veličinami IC se rovná H21 krát IB. Je to H21 je ta konstanta K. A protože tyto dva grafy mají společnou osu, tak můžu odtud přenést pracovní bod sem na tento graf. No a úplně stejně mohu přenést pracovní bod doprava. Ale ještě to dělat nebudu, protože tady si uděláme modrý obvod U2 a zamodřím ho tady s tím odporem RC. A co jsme získali? Získali jsme reálný zdroj napětí, s ideálním zdrojem U2 a vnitřním odporem RC, připojený na nelineární součástku. Takže tady dle někde bude U2, tady někde bude ten zkratový proud. Kdybych ten transistor nahladil zkratem, tak tam poteče U2 lomeno RC. To je tady ta hodnota. Já ty, dvě, ta, ty dva body propojím skoro jsem se trefil, tak. A na průsečíku toho nelineárního prvku a té zatěžovací přímky toho zdroje je opět pracovní bod, který musí ležet navíc tady. No a tadyhle pak můžeme odečíst, tadyhle se nějaký prout IB. Tady je prout IC v nějakém pracovním bodě, třeba IB1, IBIC1. Tady je opět pracovní bod a tady je nějaké UCE1. No a tadyhle bychom mohli odečíst UBE1, ale to bude furt zhruba 0,6, jak zjistíme. Tak, jenomže problém je tom, že já ten prout IB mohu měnit. Takže budu měnit IB. Tak vlastně tady získám graf, který bude mít tři osy UCE, IC a IB. Jak bychom nakreslili graf, který má tři osy? Měl by osy x, y, z, tedy by byl trojrozměrný. Takže já bych tady jako skutečný graf toho výstupu toho transistoru, bych musel nakreslit něco trojrozměrného, konkrétně by to byla nějaká taková křivá troj, trojrozměrná plocha, což si umíme velmi špatně představit. Ale tohle to lidi vyřešili už dávno. Když potřebovali kreslit krajinu. Krajina jsou kopce, údolí. Nakreslit to na papír je relativně problematické, protože krajina je ve 3D, papír je 2D a lidi na to vymysleli vrstevnice. Možná jste to na základní škole učili, takže jste si rozřízli bramboru a obkreslovali to na papír. Takže tady použijeme něco podobného, jako jsou vrstevnice. V matematice se tomu říká parametrická funkce. A já tady zjistím, že pro každý proud IB je jiná křivka proudu IC. Těch křivek je samozřejmě nekonečně mnoho, což možná některým z vás dám namalovat za domácí úkol, ale v tuto chvíli tady kvůli omezenému času, konec konců je pátek odpoledne, nakreslím jen několik málo. Takhle. No a parametrem je právě ten prout IB, takže já si ho tady napíšu bokem s šipkou jako parametr. Kde tohle, ta první čára je pro IB rovno 0 a je přibližně 0 mA vzdálená od osy, tedy téměř leží na oseb. No a toto jsou charakteristiky transistoru. Já teď malinko předběhnu, jak se v těch charakteristikách budeme pohybovat. My totiž v zápětí po transistorech, nebo ne v zápětí, ale relativně zanedlouho, budeme probírat napěťový zesilovač s jedním transistorem, zhruba za dva měsíce. A tím pádem já do tohohle malinko zasáhnu. Jak ten zesilovač funguje? Tak představme si, že Tadyhle ten zdroj signálu, že k němu připojíme nějaké malé střídavé napětí přes kondenzátor takhle plus minus. A proud od tohoto zdroje se bude přičítat v tomhle uzlu k tomu stejnostněnému proudu od U1. Jinými slovy, tady ten proud bude kolísat okolo té hodnoty IB1 protože já vlastně měním parametry toho ideálního zdroje napětí. Jo? Tohle k němu musím jako i přičíst, takže se jim mění parametry tohohle zdroje. Tím pádem se mi pohybuje tahle čára, řekněme, takto. Jo? A ten pracovní bod mi potom bude cestovat tadyhle po té charakteristice doleva doprava. To cestování toho pracovního bodu se mi projeví takže bude běhat i po téhle charakteristice na jednu a na druhou stranu. A on bude běhat i tady, ale tady se mi nemění tahle čára, ta je fixní. Tady se naopak mění ten proud báze. Proud báze se mění, proud báze je parametr, to znamená, že se mění tahle čára, mi běhá. Jo. Takže mi vyběhne takhle levejš? a nebo mi se běhne níž o kousek, podle toho, jaký je proud báze. Takže mi tady ten pracovní bod běhá takhle a mění se mi tady napětí na kolektoru. Jenomže tohle se mění v milivoltech. Tenhle ten proud se mění v desítkách mikroampér, ale tenhle ten proud se mění třeba stokrát víc. Takže už se mění v jednotkách miliampér. Tím pádem tady po té charakteristice to běhá takhle a tady se to může měnit v řádech desetin voltů, v extrémním případě třeba i v jednotkách voltů. A v tom právě spočívá zesílení signálu transistorem. Předběhl jsem kapitolu, ale bylo nutné, abych to do té charakteristiky zakreslil, abychom si uvědomili souvislost, že to k něčemu je dobré. Děkuji za pozornost.